Musíme uklízet. A proč? Usíná Adelka, víš? Usíná nebo už se zbudila? Už se podívá. No, aby ti to tady nepohrabala, že? Ty hračky maličky. Jo. Že? Ty kostičky. Že to ty moje vetíčko. No. A ukaž mi ten domeček, jak máš hotovej. Dívej. No, paráda. Krásný. Vytočíme to. Dobrý, no, máš to vyfocený. Ano, no, krásný tam. Nemám to vytočený. No, protože já to natáčím, víš, tak to nemáš vyfocený. Okýnka, všude balkonky, že? No, dobrý, tak uklízej, šup. Já se budu dívat, jak uklízíš, jo? Ne! Pozor! A je to na zemi. No, dobrý. No to uklízet. Tak já ti pomůžu, jo? Teda, to není k smíchu, ale já ti pomůžu, pojď. Nastav tašku a jdeme na to, pojď. Jo? A to? Ne, tak ne, tady. Otevři tašku pořádně.